Krásný den, milí diváci. Já s radostí vítám našeho oblíbeného Robina Čumpelíka. Robine, ahoj, buď nás vítá. Ahoj, dobrý den všem. Ty jsi ale opravdu den. náš miláček. Jo. No, no, my máme. Čím si to zasloužil? <laughs> no, svoji plnou a oslovnou prasí. Jo, děkuju pro moc. Pro náš národ, pro lidi, pro planetu. Jo, ale není to, není a to tě o mě. Vlastně chválí? není to o mě. Je to energie společná, mm. energie tvořivosti a bez, bez lidí a, a bez jejich participace, tak by vlastně nic nebylo. To jo, ale kdyby nebyl ten líder, tak by vůbec nic nebylo. Viď? No, je to možná o tom, aby každý z nás vystoupil z určitý komfortní zóny a uhum. udělal kroky, které se mu třeba nechtějí. Začal tvořit nebo začal o těch věcech více mluvit nahlas, protože dneska si lidi šeptají, co to, to sleduju kolem sebe, že to jsou různé témata, které se nehodí. A, takže ten leadership by měl objevit každý. <laughs> Vystup, vystoupit ze své komfortní zóny a, a začít měnit věci kolem sebe. To je ta, tam v tom já vidím tu naději a ne v tom, že já nebo nějaký někdo, kdo... Oh, já to možná řeknu na tvrdo rovnou na začátku, že těch falešných mesiášů tady vidím kolem na tolik, že spíš to vidím hodně od té komunitní spolupráce v budoucnu. Určitě. Ty jsi řekl jednu zajímavou věc hned na začátku, že vlastně je to o tom, že děláš i věci, které se ti nechtějí nebo které jsou náročné. To znamená, že přebíráš i určitou zodpovědnost za, za, svůj život a, a vlastně za to, jak tady žijeme. No, jak jsem ti řekl, to je vynikající polévky. <laughs> Děkuju moc za to, za to pozvání celkově. Jo, je to takhle, pro mě ten duchovní svět, já to odpovím na to trošku, ho, ne, jako, ho, možná sebe zdá oklikou, a ten duchovní svět je podstatou vlastně našeho každodenního života. Není to nic víc, nic míň, je to prostě naše součást. No a s tím souvisí i to, že když člověk má oči otevřené, naslouchá lidem kolem sebe, nejenom, že to tupě slyší nebo to, ale že vlastně naslouchá. A pak se dá do řeči, to znamená jsem dá ty sluchátka tu roušku, <laughs> teď myslím obrazně tu roušku, tak se k němu dostávají vlastně informace, že si kolikrát připadám, že, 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 že jsem, jak kdybych byl součástí nějaký, jak se to jmenuje, BIS? <laughs> Bezpečnostní informační služba. <laughs> No samozřejmě ne, žiju, žádný kontra rozvědky, ale pl planeta je malá jako a Česká republika je hodně malá, takže se ke mně dostávají různé podklady a možná bych i jeden z těch podkladů mohl příští týden na půdě Senátu odprezentovat, aby se to hodilo. A, a ne, jako nejde mi to, nechce se mi, to je to odpověď, ano, nechce se mi, protože mám radši ty pozitivní témata, vizionářský věci, ale když potom to takhle přijde... Tak se mi jako nechce zavírat oči. Mm -hmm. jo, typu, před půl rokem jsem se snažil veřejnost informovat o tom, že se tady prodávají drogy dětem z automatů. Pak přišel starší syn, ten říká, ve škole s tím mají taky zkušenosti. No a tady lidi, kteří jsou ve vedoucích pozicích, nás potom označují za různé jako nálepky, že jsme řekli, jak to je. No a muselo trvat dalšího půl roku nebo tři čtvrtě roku, aby se přivotrávili desítky dětí. No. A to, co je, to samozřejmě nejsou ojedinělý případy. Vždy. Takže co se všechno musí stát? Jak se musí znásilnit děti? Jo. Drogy oficiálně prodán z automatu, aby potom hráli znova s náma tu hru, že něco zakazují. Oni vědí, že nic nezakazují, protože se to pak přejmenuje a ta droga se prodává dál. Takže je to určitá iluze, do který oni nás dávají. To tady dávám takový konkrétní příklad. A, a pak mi prostě nejde mlčet, protože mi záleží nejenom naš, na naší zemi, ale na, na tom, jak, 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 dekadentním způsobem se vlastně ubírá naše společnost a, a záleží mi na našich dětech. Takže proč bych měl mlčet? A oni chtějí, aby jsme mlčeli, že? to vidíme ano. teď. Ty jsi jeden z mála, který se nebojí. To si nemyslím, že jeden z mála plno odvážný tady v té zemi. To máš sice pravdu, Tolik ale... odvážných lidí. To máš pravdu, ale zase tolik jich není, aby se zvedla taková vlna, která vlastně vytvoří um, určitou, jak bych to řekla, určitou novou myšlenku, mm -hmm. která má velkou sílu. Já myslím, že to je naše. Ty Tady, nevím, <laughs> ale spíš bych jako na to odpověděl tak, že v naší zemi, že to je historicky daný, jo naší zemi za ty vlastně jako stovky let, nebo tam, kam já dohlídnu, já jsem jaký, přes ty rozhovory se vlastně teprve plno věcí dozvídám a plno věcí si pak načítám v knihách. Tady prostě vždycky žili velice odvážní lidé, kteří přicházeli s unikátními vlastně kulturními, duchovními souvislostmi, úžasnými technologiemi. Hm. To je podstata našeho národa. To je podstata vlastně vůbec jako v těch moderních dějinách Československa. Nedávno jsem narazil text, na text z roku 92, hodně duchovní text, který nespatřil světlo světa, ten byl z takového rodinného archivu. No to je jak v jedné části jak proroctví a pak se tam mluví o schopnostech a odvaze našeho národa Československého. Jo. No a to mě hodně zaujalo a se pokusím to taky dát. Už jsem to přepsal, zrovna včera jsem to přepsal do písmenech a, a dáme to i na internet, ale tam se říká tam se hovoří i o těch 500 let staré písničce, že jo? kde jako se zpívá, <laughs> když jsou boží bojovníci. Ale ono se tam taky říká jako s ním zvítězíme. Protože bez, bez něho, to znamená bez nějaký víry že jo? a tohle, nikdo nikdy nemůže zvítězit. A to v tom je myslím, že ten kód, protože ty lidi, kteří tady způsobil obrovský zlo, a to zlo je jasně viditelné, že se to všechno přivostřuje. To je prostě, jak to řekl Petr Kratochvíl, to si půjčím jeho slova, absolutní antikrist, ale absolutní antikrist. Co? Je to prostě, je to osa antikrista. A není to o tom, že Rusko, Čína nebo Spojené státy. Bohužel si myslím, že tam je jako, je to tak trapně, začíná být viditelný. Je to planetární. Ano, ano. Jo, že si tady pár lídrů hraje s tou planetou. Ano. Aha, a my jsme jim jako vlastně jedno. Nás se nikdo neptá. Nás se nikdo neptal na vizi, kterou napsal Adolf Hitler, My Camp. A nás se nikdo teďka neptá na vizi velkého reset. Nikdo, ptal se vás někdo na to. Jo? Ale oni podle toho prostě zkrátka potom jedou. Takže to je, pro mě to čirá, prostě bych řekl, osa antikrista. A, smutný je to, že v tom jede teda bohužel že britský království, Vatikán, Spojený státy. No a pak ty věci, nevím, co by na to řekl Václav Havel, příklad, jako co se děje v té Číně, že jo. jo. Takže tak. A víš, co mi na tom připadá úplně nejsputnější, že oni daleko líp spolupracují než my. A to je, to je kámen úrazu, to je prostě naše achilová pata. My nedokážeme Zatím ještě nedokážeme tak dobře spolupracovat. My vlastně místo, aby jsme kooperovali, aby jsme si navzájem pomáhali, tak kolikrát jdeme i proti sobě. Protože máme trochu jiný názor. A tak myslím, cel, celý to mil je naše, rozumíš mi? Jo, jo, jo. No. To je, je to... krásná otázka, nebo krásný příspěvek do diskuze. Já se snažím být v tomhle pozorovatelem, protože plno lidí vlastně chtějí jako měnit naši republiku nebo měnit svět. Ale za sebe, můj názor, když se na to takhle koukám z nadhledu, tak mám pocit, že postupují vlastně ve stejném paradigmatu jako ty lidi, kteří jsou třeba dneska u vlády. A toho já se nemá, na to je život krátký, abych se tohle chtěl účastnit. Protože spíš bych si přál jako skutečnou vlastně a radikální transformaci, radikální, ale samozřejmě v mírovém procesu a postavenou na, na lásce tvořivosti, ale radikální vlastně transformaci. Jenom na rozdíl od nich, my hůř spolupracujeme, teda spíš málo spolupracujeme. občas se takhle navzájem podpoříme a rádi, ale není nás tolik, abychom, se, abychom vytvořili, jak už jsem na začátku řekla, pořádnou vlnu. Ale teď prosím tě, řekni divákům, jak ty si představuješ transformaci ze spora nebo naší transformaci té druhé strany? Jo, tak já to možná vnímám jako takové otázky, jak jsi zmínila i to, že nespolupráce. Nebo slabší spolupráce. No, no, no. Jako je to, taky to sledu. Třeba v těch covidových tématech, jak tam ty egička hrajou roli a, a, ta politika a politici menší, větší, jo. A je to zajímavý. Jsou to vlastně pro mě takový, na sebou trochu opakovat vlastně starý kody, jo, že politiku vlastně děláme už tím, že tady teď třeba promlouváme, jo? ale proč bychom k tomu potřebovali politickou stranu? A teď, když se podíváme v České republice, <laughs> kolik je těch politických stran, ono to je na jednu stranu dobře, že vlastně to ukazuje teda tu demokracii, že každý jako je zahrádkář a cyklista a já nevím, myslivec, jo, tak je tady tolik politických stran a teďka každý máte návod, že jo? Každý ví, jo, ale podle mě zase, myslím si, že doba názorává k tomu být hodně, hodně otevřený. No nevědí nic, jako, co tam pak udělají s těma 20%, když by se tam teda vůbec nějakým zázrakem dostali, no. Jo. A oni nemají ani plán, ani nevědí, jak to funguje. A, teď, a ještě se požírají vlastně, požíráme, jo. No. Všichni se různě požíráme vlastně mezi sebou, že jo. To jsem a teďka ty nahoře, ty na to koukají takhle, vidějí ten prázdný stůl ano. a řeknou, tak tady je 30%, ty se požerou mezi sebou, to je paráda, to máme vyřešení, to, takhle to fakt funguje. Jo? To je realita, to je jako nepřeháním. To znamená, to jsou hlasy, které odepíšem. A jak se jim říká, jo, to jsou třeba ty národovci a tyhle, ty a úplně euroskeptici, ty jsou tady. Dobrý, a tady jsou který? tady jsou ty pro ty unii, tady jsou pro tyhle, tyhle jsou nějaký rozumnější, s nimi budeme pracovat, o ně budeme soutěžit. No ale tyhle data, tyhle data, přátelé vznikají dávno předtím, než jsou nějaký volební průzkumy. Protože tyhle lidi, kteří designují volební kampaně a hrajou si s náma tady tu nejviditelnější hru, ty nějaký volební průzkumy vůbec nezajímají. To je až v další fázi. To je až ta finálová fáze. Jo. Celý ty hry. Tam už jsou ty karty, ty rizika pro ty korporátní zájmy jo. a mezinárodní zájmy. Ty už jsou tam rozdaný. No jasně, že. Potom teda jako vidíme, si může každý divák jako podívat, kdo a jak na těch ministerstech je, když ten minister se vymění. No ty úředníci zůstávají, ten aparát tam je. A to jsou třeba věci, o kterých bychom se pak měli bavit v rámci té transformace. Co všechno se musí změnit, jak se musí debirokratizovat, jak se musí zjednodušit zákony, no. jak vlastně i některé ty ministerstva přistávají, dávat smysl, nebo některé úřady, jak vlastně zjednodušit ty věci. Jo, jako myslím, ve prospěch vlastně fungování státu, odlehčit tomu státu, tím pádem odlehčit i lidem. Dneska, když se třeba podívám, to je od jedné paní, která mi psala krásný dopis. Když vlastně se má jako člověk v důchodu zorientovat jako v některých věcech, které jsou jakoby inovativní, ale oni nejsou inovativní, protože jsou složitý. A tím, že jsou složitý, tak prostě to těm lidem nepomáhá. A je ne. úplně v tu chvíli jedno, jestli je mladý nebo starý. Ne. Takže tady to jsou jenom takový nástřely, ale podstata té hry. A souvisí to i s tím, jak si položila tu otázku, že tady ta alternativa, no to, co to je za alternativu, když mnoho těch lidí jde vlastně furt ve stejném paradigmatu. <laughs> Díky, nechci prostě, jo. A pak teda, no tak to teda, ten je menší zlo, tak to se jako domluvíme tady s tím a to se tamhle s tím. To, tohle, já ne, tohle nemůžu to už jako opravdu nechci. No, takže jako máš přesně představu? Jak ty bys... lidi, lidi, půjdou do ulic demonstrovat za levnější máslo. Jo? V podstatě za drahotu. No jo, ale je to ta revoluce, kterou chceme? Jo? Je to ta demonstrace? Já ne. Protože si myslím, že ta podstata je jiná. Podstata je to znát naše kořeny, vlastně jako osvobodit třeba ten vlastně prostor ducha. S tím souvisí kultura, s tím souvisí média. Mm -hmm. A tam už se věřím, že v té alternativě shodneme. Že na jedné straně vzniká spousta zajímavých platform, cest, že ty mainstream nás odvádí od sebe, pak jsou tady cesty k sobě. <laughs> jo? Takže jako ono se děje i plno pozitivních věcí. A tam bychom měli začít dávat tu pozornost. Takže takhle bych to si řekl, no, já nechci demonstrovat za máslo. Já lidi chápu, ale to není moje cesta, mávat vlajkou za máslo. Tak co třeba tady si počím tohle. Tady si, tady si počím tahák. Tady, udělám takovou osvětu a to je přemysl Peter. Zachraňoval židovské děti, německé děti tady zkusím třeba dvě, dvě věty. Já jsem to ještě nedočetl, tuhle knížku. Ale myslím si, že to dobře vypovídá, tady je předmluva k českému vydání. Věnuje se to našim jako právě národním kořenům. Třeba se tady mluví o Janu Palachovi, Janu Zajícovi. Jo. A na nás pak je, abychom poznali odkaz velkých předků a šířili jej. Byť, velmi, byť za okolnosti velmi svízelných, aby příští pražské jaro mělo pevnější základy a jasnější cíle. Jo, takže pak jsme měli 89. <laughs> nepodařilo se to. Takže jak dobře, jak. Znát, znát, to, co ty předci už říkali, že máme vlastně se tím zabývat. Varovali nás před tím, co se nám bude opakovat. Do jakých pastí se můžeme dostat a tam si myslím, že je vlastně to povstání. A to je povstání ducha. To znamená, jdu tam za sebe, já jsem ten lídr, neodevzdávám ty hlasy na tom náměstí tomu, kdo, kdo tam křičí. Většinou ten, kdo je ukřičený, tak ve finále nemá co říct. Proto víc stupňuje svůj křik. Jo? A nebo je odevzdáme ve volbách a uděláme takový ten jako pragmatický outsourcing. Vy jako máme fialovou vládu, no tak to kolik, kolik neočkovaných lidí ho zřejmě volilo tyhle strany. Jo? Prostě my jako odevzdáváme tu odpovědnost. Ale ta změnu já vidím v tom, že tu odpovědnost přijímáme. A dokonce do budoucna i změníme některé principy fungování <laughs> parlamentní demokracie. Dobře řeknu tu větu aby vlastně to víc bylo na té regionalizaci. Ať už je to ekonomika, ať už je to politická sféra. Jo, dokážu si představit, že se vlastně do budoucna, to by asi nebylo hned, ale zrušit politické strany, protože to nedává smysl. Oni tam hlasují v těch a, klubech, vážení přátelé, když se to dostane jako z těch senátorů a poslanců, tak oni to moc dobře vědí. Oni když trošku vystrčejí růžky a udělají něco jako jinak. Ano. A třeba jako, ve, protože už jako jim to morálně nejde a chtějí jako jako se postavit té straně, no tak oni dostanou takhle přes prstíčky, protože to nemůžete. To musíte hlasovat s naší stranou. Nemůžete mít jiný názor. Dost často to také. Jo? Takže to, tohle si myslím, že jsou... Jenom tady tak naťukávám taková jo. témata, která si myslím, že by se měla diskutovat a která by se v budoucnu měla měnit. A co by teda lidi podle tebe měli dělat? Měli by jak si představuješ transformaci společnosti? by být do ulic a říct, uh, my nechceme tuhle vládu, protože nás poškozuje, protože vlastně jde proti nám a chceme, chceme to jít jinak, ale jak jinak? Jak jinak? No začít diskutovat třeba tyhle myšlenky, jo? já nevím, nebo jiný myšlenky. Mít ten plán, mít tu vizi a za to se postavit. Protože bez toho, jako já ji nevidím. Možná Baťa na tom, o tom napsal krásnou knížku, kdysi. A ale jinak tady žádná vize není. Ani pro Evropu, ani pro náš stát. A to je něco, možná to teď nechci dělat reklamu, to, co tvoříme, ale chci se minimálně pokusit ve spolupráci s odborníky a i diváky a tak, začít vysílat vize pro republiku, 360 dílů, a začnu vlastně dávat do prostoru takzvaný Vývoj. vývojový kód. Jo. Protože já nevěřím na skokové revoluce. Jo, můžeme je udělat. Podívejte se, francouzská revoluce a tak dále. Ale ono to ve finále nic, jakoby, nepřekročíme ten svůj stín. Ano. Takže my, když to uděláme, můžeme říct evolučním, ale mně se spíš líbí jako být vývojářem. Ne revolucionářem, to taky klidně, ale, ale vývojářem. To znamená, tady máte vývojový kód, tady máte nápady prostě, teď to řeknu, jako od čistějších veřejných záchodků a čistějších záchodků ve vlaku, až po úplně prostě změnu jako systémových věcí. Jo, přejmenování ministerstva zdravotnicí, to víme, že to vůbec neslouží lidskému zdraví. Že? takže takovýhle jako 360 vizí, který já zkusím dát národu k diskuzi a k vývoji pak je to, pak to může být nějaká další energie, se kterou se pracuje a možná je to naivní, někomu to tak připadá mně to připadá naprosto pragmatický protože lidi chtějí opravovat věci starým způsobem, myslí si, že to tak jako zvládnou, ale mně to připadá úplně iracionální, úplně jo, takže to, co oni, jako, já jsem pro ně nezařaditelný <gledYeah>, a v pořádku, já hledám plno dalších nezařaditelných lidí, aby se mohli spolupracovat. Probuzených můžeme říkat, ale nechci podporovat vlastně takovýhle starý princip, že teď už konečně máme tu sp správnou politickou stranu a správně Ne, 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 to, ty lidi by do toho měli být mnohem více zapojení. Můžeme tomu vlastně moderně říkat, jako otevřená politika, otevřená data, to má třeba ta pirátská strana v programu, ale ve finále to nikdo nedělá, tyhle věci. Že to hmm. nikdo nedělá. Jo, ještě dám jeden příklad. Dokážete si představit, že zítra bude mít každý z občanů informaci ve svém mobilu, kdo a jak hlasoval u stolu na vládě, kdo tam přinesl ten materiál, kdo ho napsal, jaká organizace to byla, jaký lidi, kdo to tam přinesl, kdo jak hlasoval. A všechno se to ukazuje v mobilu jako občanovi, protože to je vaše vláda, to není jejich vláda. A tohle jde. Tohle je strašně jednoduchý, jenom se přeprogramuje ten jejich ekleb, nebo jak se to jmenuje. A ty data můžeme mít jako hned venku. Jo? Tohle je úplně pragmatická věc, která jde udělat jednoduchým způsobem. Ale jak to funguje dneska? Vidí do toho pět novinářů a 50 právníků a ty si tady hrajou hry. Jo? <laughs> Společně s lobbysty a, a s různými korporacemi. No takže... Tohle... Ževo, tady v naší republice není nikdo, kdo má nějakou konkrétní vizi jak bys Jajně. měla nastat přeměna, transformace státu? Obje, objevují se zajímavé myšlenky, Pan, uh, ne, ne, třeba video pana Blahinky, uh, no. ještě co, si, no, omlouvám se za poplet možná jméno, ale zrovna jsme si psali maily, objevují se ne, a o tom je taky krásná ta doba, že se začínají objevovat. A teď si vím, že začneme společně vlastně mnohem víc podporovat tedy jako vývojový kód. Máte někdo nějaký nápad? Máte někdo nějakou vizi? Napište na Národní centrum Inovace republiky. Nechci tady dělat, ale prostě najednou ty lidi jako participují. Pojďte s náma. Nečekejte, že já čupelí to za vás vyřeší. No přátelé, to vás klamu. Jako absolutně nevyřeší. A jestli si tohle jako dáte na nějaký další lídry a další... Tak, Mě to taky, musí být tak si být jenom, trochu společný No jasně, tak si jenom projektujete nějakou iluzi a zase budete zklamaný. <laughs> to je to jasný, že jo? To je tak jako vlastně, je to tak viditelný za těch 35 let. Jo? Pak přijde nějaká rychlá politická strana věci veřejný, že jo, a jak to skončilo. A co, proč vůbec vznikla, jo. Ale to už jsou otázky, které si, takže oni chtějí tu rychlou spásu. No, to ne, já si myslím, že je to proces, který už běží i beze mě, už dávno běží, je tady spousta talentovaných lidí, který má v šuplíku úžasné věci, spousta skvělých úředníků, který by rádi prostě dělali dobré věci. A, a tohle by bylo dobré vlastně začít vystavovat, bavit se o tom, o těch mm -hmm. principech ekonomických, kulturně-duchovních a samozřejmě veřejných neboli politických a... A zapojit do toho lidi a pak je to i na lidech, jestli se nějaká taková věc dá realizovat. No nicméně chápu, že ty se ujímáš té role prostě dát národu vizi nebo spolupracovat na tom, že chceš prostě vytvořit nějakou vizi s mnoha lidmi, kteří jsou moudří, chytří a kteří vlastně chtějí úplně to samý. Ano. Ale není to jako moje vlastně chtění, protože krásně na tom procesu je, že spousta těch odborníků přichází a říká, pojďme to rozpracovat. Mm -hmm pojďme se o těch věcech bavit, pojďme se setkat. Nebo pozvat. Takže vlastně ten spontánní proces organický je velice důležitý. Zorganizovaný, ano. ale udržený v té organice. Ano. Neobráceně. Protože ten, kde to chce jako zorganizovat, to, to jako dost dobře ani by úplně tak nešlo. Ale chceme tohle mnohem víc jako na světce, dávat ty odborníky k sobě a jo, a už to zasazovat do těch písmenek a, a, tak dále. Jo? Třeba pan Robejšek má velice hmm. zajímavé myšlenky. Teďka jsme se bavili o některých věcech, které bychom mohli vlastně společně tvořit. A nebo třeba i v té kultuře ukazovat jako úplně novou energii, a nebo i připomínat některé texty v kultuře a v duchovním světě, protože třeba já znova si tohle půjčím, jo. Přemysl Peter. No. Jo. To je tak smutný, že ten národ, podívejte se, co napsal. Je. Podívejte se, jak hmm. se to jmenuje. Duchovní revoluce v srdci Evropy, ano. Jo. Ale je to pragmatická knížka. Tam připomíná tím Masaryky Jana a dává to do kontextu vlastně toho dění, to, co zažil při té velké válce, co zažil v roce 68. Mimochodem je to člověk, který pomohl z ulice paní Olze Havlovi. To má obrovský konotace, jeho příběh. Dneska se zeptáte, tady kousíček odsaď od Pruhonic je, je zámek Štířín. Jo? Mm -hmm. Tam on zachraňoval německý a židovský děti zároveň když jsme mlátili nácky tamhle u hranic ale v republice, tak zachraňoval i ty malinký německý děti. Je to neuvěřitelný globální hrdina. Vědí, v Izraeli to vědí. Tady to nevědí Češi, Slováci, většina teda. Takže to se pak stydím. A vlastně myslím si, že od toho se to jako odvíjí, od těchto těch jako duchovně kulturních kořenů. Když tohle jako si zvědomíme a pochopíme, tak pak všechno může jít mnohem snáš. Jo, ty, ty vize ekonomický a, a vůbec ten veřejný prostor a politika. Protože s tím prostě ta politika hodně souvisí tady s tím. Podívejte se znovu, jak se to jmenuje. A to, ten, to ještě vynechám, že současná garnitura, ten zámek Štířín, chce prodat že jo? a to se ví. Jo? Takže on to, ale já mám ono, se vlastně, že už ho prodávají hodně dlouho. On je dlouho. Ale teď to myslím asi vážně, Aha. že? Protože už tam z těho údaj nějaký obrazy Aha. a nevím, možná o tom něco bude vědět současný nebo minulý prezident, ten k tomu dostal nějaké informace, to víme od diváků, ale jako, je, to, je, to, morální bída, kulturní bída, protože se mě sice ptáš, já to chápu tu otázku, ale já právě záměrně důrazně se snažím odpovídat, že když nezačneme u uvědomění našich mhm. kořenů, a velikosti a vel, jako našich předků a toho, co my jsme dávali a stále dáváme Evropě a celému světu, mírová poslání, mírová, neválečná, tohle byl kamarád s Masarykem, tenhle člověk. Takže tohle je hrdina všech těch lidí, kteří teďka jsou jakoby tými nejlepšími demokraty a humanisty. To je jejich, to je náš společný člověk. Ale když se zeptáme na ulici, ať už na demonstraci nebo na nějaké škole, univerzitě, tak toho přemysla Pitra nikdo nezná. A pak hmm. máme nějakou anglickou osobnost, sochu prostě na nádraží. Tak to mě mrzí, že jo? Hmm. Tam prostě je potřeba začít. Bez toho to nepůjde. Robine, mně se na to vylíbí ta myšlenka, že nechceš to na sebe strhnout a nechceš být ten lídr té nové vize, té nové myšlenky, ale že ti jde o spolupráci, o spolutvoření. O tom, že vlastně když to strneš na sebe a vlastně pasuješ se na toho lídra, tak to zase špatně dopadne, protože jako v mnoha případech, protože pak tomu člověku nejenom naroste ego, když to takhle hloupě řeknu, ale v podstatě on má svůj omezený hled vnímání, že na no, svůj prostor vnímání. Takhle, když ale tvoří více lidí a musí se dohodnout, musí nějakým způsobem spolupracovat, tak přece jenom těch aspektů je tam víc, těch myšlenek, je tam víc těch zkušeností, je tam víc. A vždycky je to kvalitnější, než. Když je to o show. Jo, krásná otázka. Ale zase, když to vemem pravdivě, prostě nikdy tím to, to lídrem se jakoby stávám, aniž bych to plánoval. Jo, Já jsem dokončil pořádko, tu knihu ale... Laboratoř myšlenek, ano. ponořil jsem se vlastně do zkoumání, teď teprve po dvou letech to budeme křtít, tu knihu, ale proč to zmiňuju? že vlastně já jsem neplánoval, já jsem chtěl napsat takovouhle knížečku Inovace republiky. Já ji mám rozepsal, teď to vlastně možná poprvé říkám pořádně veřejně. Ale teď to máš já, vlastně v Inovace no, republiky. Ale to je to taky, ale to je jako by postaru, že jo? Protože já, já, to, jako já jsem to začal psát, a proč já, proč by to lidi měli to, proč já? Takže já už jsem na začátku. Inovace republiky vznikla s tím, že rovnou decentralizuju tu moji vizi protože se na ní ptám těch osobností, které jsou kolikrát jo, samozřejmě mnohem zkušenější, mnohem vzdělanější, napsali odborné knihy k těm tématům a vlastně jako se vzdělávám, ale rovnou to jako decentralizovaně dávám do ruky jako občanům, aby sami poznávali, aby sami studovali. Jo, ale můžeme se vrátit k tomu, že to dopíšeme a člověk se vlastně tímhletou situací stal tím jakoby mm -hmm. přirozeným lídrem. Takže OK, v pořádku. Tu roli, jako neplánoval jsem to, ale přijímám ale na principech toho, co jsi zmínila trošku v té otázce, na principech decentralizace. Ano. To znamená, my třeba opravdu to, co dáváme na ten YouTube, tak ty autorský práva rozdáváme. My to dáváme lidem. Jedna satelitní televize na Slovensku vysílá ty rozhovory. To je ta mediálně vzdělávací rovina. Jo? Jiné věci vlastně snažíme se zapojovat lidi do participace finanční, aby věděli, jak to prostě máme a že když budeme s touhle energií společně pracovat, mm. tak nejsme pod vlivem nějakého tu milionáře a tu jej milionáře a tu jejich ega a tu nějaký prostě nechci. Jo? Proto to bych říkal v spoustu jako dalších příkladů, proč to tak je. Líbilo se mi třeba pan profesor Janouch, který nedávno bohužel zemřel, tak jsme se pak bavili o tom, jak se charta financovala. Že jo? Nemyslím ty americké zdroje peněz, to bylo, bohu ví, jak zamotaný, ale že nám skandinávci pomáhali mikročástkama a opravdu pomáhali vlastně Československu jako neuvěřitelnou energii. Jo? A to jsem já třeba nevěděl, o tom se moc nemluví, jo? protože ty věci kolem charty nejsou černý, bílý, takhle to prostě moc že ho není. Jo? No Takže té participace. No a pak třetí složka je, je ta, ten ta občanská aktivita, o tom už jsme v podstatě mluvili, že každý z nás může vystoupit z té komfortní zóny. Bohužel, a to chci říct, řeknu trošku i ty negativní, že mě překvapují dokonce i některé hodně jako duchovní lidi, kteří studují, taky promluvají v některých videích. No a oni třeba teďka, místo toho, aby teda udělali víc ten krok z té komfortní zóny, tak on, u nich třeba nabíhá autocenzura. To no, jsem tady chtěl zmínit. Takže mi zavolá, nechci jmenovat tu osobnost. A mi zavolá ta osobnost a řekne, hele, je to pravda, no. koukám na tyhle věci, ale o tyhle věcech jako. Uh, je, ne, fandím ti, <laughs> ale je lepší, když budu stranou. Jo? <laughs> a tohle se děje ve společnosti, že jo. Lidi o věcech šeptají, nechtějí pořádně o tom mluvit nahlas, nebo se autocenzurují. No tak pravý opak by se měl dít. Přestat šeptat, vystoupit z té komfortní zóny a jít s tou kůží na trh. A to není pak to chvíli... Přestat se bát jedným slovem. Ano. Jo. A to není jenom o mně. Tohle prostě, když nás udělá hodně, a, tak to může být jako nekonečná energie. To je síla. To je síla. To je síla postavená na dvou zásadních zbraních. A přesně jo. tam jsem já mířila úplně na začátku našeho rozhovoru, že vytvořit tu sílu. Není to o tom někde křič, jenom křičet na náměstí, ano. ale je to o tom, o tom společným tvořením. Ta společný ta síla té myšlenky, toho ducha. Ano, ano, ano. A toho to, a to To náměstí nám dá jako tu psychickou třeba jako pomoc, ah, jo? to propojení. Mm -hmm. tom. Takže já nechci říkat, všechno, co se děje, je, se děje tak, jak má a každá aktivita je dobrá. Takže já to nikdo nechci brát. Jo? To je dobře, že se ty věci dějí Dneska zrovna zemědělec nějaký tam dal kupu hnoje, před, před, před vád. No konečně, ale samozřejmě málo těch hovínek jste tam dali. To tam mělo by mnohem víc, že... Jo? A je to takový krásný, jakoby, ne, jakoby nenásilný protest, ale ta protistrana, a to je nějaká jako intuice, ta bude hrozně nervózní, protože kdybyste tam těch hovínek dali víc, no tak tam bude víc policie a vlastně je to takový ten gandiovský přístup, že vlastně jako jasně, jasně symbolicky ukážeme, jak to tady v té zemi vypadá. Zrovna ten kopahno je prostě fakt dobrý symbol mm -hmm. toho duchovní budoucí duchovní revoce, jak říká pan profesor, Staněk, všechno začíná tady od toho. Takže, takže to je dobrý. Takže víc a houšť. Ale nenechat se vtáhnout do manipulací, nenechat se vtáhnout do toho, že ty protesty jsou nějakou vedeny nějakou politickou stranou, anebo že ta energie nahrává v sociologických průzkumech, ne politických, ne politických preferencí, ale sociologických průzkumech, že to směřuje zase někam, kam my na těch náměstích, nebo ty zemědělci v tuhle chvíli sami nechtějí jo? A tohle je hra, prostě, o který rád budu informovat, nebo pokoušet se informovat a podobně. Jo. Takže takhle, no, já nevím, jestli uh, prostě každý z nás může a bylo by dobrý jakového povstání každého z nás. Jo. No. Víc lídrů, víc no. lidí a když se rozjedeme z těch náměstí, tak začít tvořit tam, kam každý z nás dosáhne a s čím může pomoci. To je úžasný pak. Ano. Sleduju to, děje se to, už, už se to děje. Vytvořit vlnu a ty si nedílnou součástí, velkou součástí. No, snažím se <laughs> probouzet a pomáhat prostě, ale jako to už bych se opakoval, je tady plno skvělých platform a, a, a dobrých lidí. A ale ty chystáš taky. pořad několika dílný mm -hmm. o vizi národa. Ano, ano. Jak jsme tady o tom hovořili, vize pro republiku 360 dílů, tři pilíře společnosti, kultura, že to tady ukazuje záměrně. Nejenom tohle, ale těch kulturních souvislostí, duchovních souvislostí je velké množství, je potřeba to dát ven. O mm -hmm. tom je podle mě jako ta revoluce. Druhý pilíř, ekonomika, zpráva země z té ekonomické stránky, a třetí pilíř, stav věcí veřejných, toho veřejného prostoru. A k těmhle pomyslným třem pilířům společnosti bych chtěl odvysílat 120, 120, 120, hmm. 360 dílů, 360, ono to vlastně dobře, otočka 360, ano. jo, teď to je jako brainstorming, ano. ono se s tím krásně, všechno je to obráceně, přátelé. Všechno, co nám prezentuje, dost často úplně na hlavu postavený, úplně je to obráceně. Ano. Takže tenhle princip vlastně v klidu a míru použít a začít tvořit jiný svět, jo, protože jiný svět je možný, a, a, a jediná cesta vlastně. Jediná cesta, protože to, co tady oni jako říkají, tady přijede prostě na polem do Prahy a jako začnou prostě mluvit o zbraních a o válkách a jaderných, se pest bláznili všichni. Kultura česká jsou pest bláznili. Fáka. ale. Já ja, ja, ja to řeknu, jo. Jo, Je to tak? Já bych od vás, vážení kulturistí, jako <laughs> očekával vlastně jako dvě zbraně. A rozhodně to nejsou drony prostě a kulky na zabití kde koho. A je mi úplně jedno, jestli je černý, bílej. Protože to je, někdo řekl, co nás spojuje. No jedna barva, to je barva krve. Jo? A, a je úplně jedno, kde se prolejvá. Prostě nechci, jsem v tom radikální pacifista. Prostě tohle nechci. A my máme jiný zbraně a čekal bych to od kultury. Tady máme lásku, tady máme tvořivost. A to jsou zbraně. A kdo je tímhle vybavený, napište nám a jdeme bojovat. Jo? To je prostě, na takovýhle boj jsem připravený. A třeba to nebude příjemný, protože ta druhá strana je úplně prostě fanaticky zaslepená. Takže i když se půjde cestou tvořivosti a lásky, tak oni jsou ochotní prostě jít nevím čím vším, Nechci to tady ani vystílat. Jo, svět se zbláznil. Ty si budeš sám vybírat lidi na rozhovor v rámci té vize pro Českou republiku nebo se ti můžou lidi hlásit, kteří chtějí přispět? Ne? Můžou se lidi hlásit, budeš zvát skupinky jsme, lidí? jsme založili nebo prostě společně s diváky s přispěním jejich participace vzniká něco, čemu říkám Národní centrum inovace republiky což je v podstatě základní kámen, ne nějaký budovy a tohleto, ale ta energie toho, o čem tady hovoříme. To znamená být mnohem více v kontaktu s lidmi, víc načítat věci, které posílají, více se s nimi setkávat. To znamená, prostě nápady jsou vítány. A co se týká těch hostů, jak se ptáš, já to nechám skládat. Takže někoho potkám, nebo někdo zajímavý napíše cítím tam nějak intuici, anebo třeba si fakt načtu ten dokument, tak se hrovnou potkáme a plno těch videí bude, hodně těch videí bude, že to v sobě řeším už dlouho, tak bude, budu sám za sebe. Budu říkat prostě, já nevím, třeba ty dálnice, jak vypadá, jo? nebo jindy půjdu úplně do jiných věcí. Jo? A k jiným věcem zase dám prostor lidem, kteří se tím už dávno jakoby zabývají. Jo? Třeba ve školství mě napadá jeden projekt, Káji prostě ma říká, Super chlapík, jo. A on má připravenou vlastně úplně nový koncept uh, hudební výchovy na, na všech základních školách. A víš co? Jak to vzniklo? No, stát to zaplatil. <laughs> stát to zaplatil. A potom, kdo to nechce? Stát to nechce. Stát to nechce. <laughs> Takže to bebem. A jedna z 360 vizí bude prostě změna hudební výchovy. Ale ono to není jen o té hudebce, protože to je kreativita. Prostě ta dětská mm, dušička, která najednou jako, hele, abych bych mohl zpívat, abych bych mohl hrát, já mám tady talent a tak dále. A je to ještě ke všemu komenský v praxi. Je to dokonalý. Mimochodem, ten, ten projekt byl garantem tehdy uh, pan Karel Gott, jo. Tehdy. Takže to je úžasný. Takže jsme tady u kulturistů taky zase, který čekám, že, že nějak taky půjdou s náma, a povstanou mlčící kultura. To je smutek. Ano. No a Komenský tady vlastně ho má přímo na obálce. Taky se určitě na něj odvolával. Jo, Komenský, já to hodně, hodně to zmiňuji, protože Komenský mi, mě osobně, dal obrovskou odvahu věcem. Já když jsem odešel z ty spolupráce pro stát, tak jsem psal knihu Laboratoř myšlenek, ale věci se nedějí náhodou. Někde v rádiu jsem zaslechl jednoho z komeniologů, jak hovoří o knížičce Štěstí národa. A já to pak skoro nemohl dohledat. Jo. Hmm. No a pak jsem si teda koupil přes antikvariátu knížku Štěstí národa a nestíhal jsem se divit. Tam je všechno napsané. On varoval před světovými konfliktama, v 17. století a měli jsme je tady. A pak říkal, nepochopíte druhou světovou válku, no bude se vám to opakovat. A já říkám, no tak ale tohle já cítím už taky dobu. Takže mi to dalo ten vnitřní jako kompas vlastně, nebo jak to říct, to je čistě moje zkušenost. Každý v tom třeba bude číst něco jiného, jo? ale on tam dost pragmaticky popisuje třeba německý národ a rizika s ním spojený v sousedství. <laughs> Jak mohou vědět o druhý On to tam úplně pragmaticky popisuje. A pozor, on rovnou dává návody, které jsou jako, tady máme ten velký reset a Majkamp a tyhle globalistické různé hrůzy. A nebyly to jenom tyhle knihy, i další. A vedle toho máme třeba knížečku Štěstí národa Komenského, která je antiglobalistickou vizí, která je postavený na štěstí jednotlivců a na štěstí komunit, kdy si vlastně ta rodina, což je národ ve finále, váží vlastně toho, co jako zdědila, pečují o to a v míru kooperují vlastně s těmi ostatními. Jo? A na tomhle by měla být postavená mimochodem Evropská unie, teda, když už jsme u tohohle, to je další vize. Z 360 vizí, že ta Evropská unie Takhle to nemůže fungovat. Takhle to samozřejmě nebude fungovat. Jo? To je to Jasně, že si, já nejsem proti Evropské unii, ale to se rozpadne, to je, to je koncept určený k zániku. Takže už teďka je potřeba, jedna z těch vizí by měla být jako náš stát versus Evropa a jak by to mělo být postavený na jiných principech spolupráce. A jakých? No, musí být zachovaný štěstí národů, protože když jim bude braná suverenita, a jejich kulturní prostě statky, kulturně duchovní, tak to vede k násilí a prostě vzpoura. A tu už se děje, ty, ty zemědělci, ty jsou Rizí, To už vlastně jakoby, je to vlastně zajímavé, jak to se to všechno zrychluje. Už jsme vlastně, začínáme být v tom, jo. Ano, ano. Ježíko. No, takže tak, no, jako prostě ptáš se na Komenského, tak štěstí národa. A je to mimochodem zase díky. Já jsem to trošičku zvednul, ale díky občanům se prodalo 4000 kusů ty knihy. Píšu mi, nechci říkat, velice významné osobnosti, občas i z té kultury, <laughs> ale nechtějí na kameru. Ale jako fajn je to. A... A taky jim to třeba pomohlo, nebo je to k něčemu inspirovalo. Takže to mám radost. Obrovským způsobem mě to hřeje, že vlastně najednou, to, jak jsme vysvětlovali ty prvky participace, že to vlastně funguje, že, te, že ten Komenský se tak jako trošičku jako roztáhl do 4000 knih, no tak mohlo by to být víc, jo. Budeme to znova tisknu, pomáhat tisknout. Jo. A, a doporučuji, aby si to každý přečetl, protože je jasný, je potřeba úplně pravý opak toho, než se nám teď nabízí. Jakoby se, by jsme se měli od toho odpíchnout, viď? Hmm. Odrazit. Hmm. ano, a zase jsme u těch kořenů, jo. Prostě Zase jsme u toho. Jako, Dobře, my tady máme, já to říkám často, pojmenovaný ulice, školy, tohleto. No nezasloužíme se. To normálně sundejme, jako Ty, to nemá smysl, aby se to tak jmenovalo po komensky. Když to nikdo neví, co to je. co psal. My mu, to ještě, on vlastně, to je takový jako nechtěný naše národní dítě, že jo. Tak jsme ho vyhnali, hmm. pak ho vyhnali ze všech koutů Evropy. Aho. Stejně se nedal, byl nezlomný. I ty jeho církevní myšlenky, ty museli přes oceán, aby se nám pak vrátili. To je jako realita celý, a do dneška pozor, no do dneška je to nechtěný dítě. Tady pořádně ty knížky některé vůbec nevyšly. To je úplně fascinující, že se to vůbec může dít, ale je to tak, takovýhle stav naší demokracie. No, Na jsem to nebylo nic lepší. S čím? S Husem. S Husem, jasně, Protože pak to ideologi... ještě bohužel nám to ten minulý režim ideologicky prostě vybrakoval. Mm -hmm. A o to je to důležitější se k těm kořenům vrátit. Já si myslím, že by si to přáli ty zakladatele, jakoby toho našeho státu, že by si to jednoznačně přáli, protože oni o tom hovořili. Jo. A to je, bez toho nepůjde nic, prostě. To vím. Bez toho nepůjde žádná změna ekonomiky, bez toho nepůjde. Tyhle ty duchovní principy, když se to ví... Nejmodernější technologie, které se objevují na světě, jsou spojený se sílou, vlastně, jako o tom mluvil Einstein, o tom sousedí k náši, o baťa třeba. To byly duchovní principy, na kterých rostly prostě globálně zajímavé myšlenky. A dali to světu ve velké části. Dali to světu Němci, tohle? No ne. Američani? No to vůbec ne. Rusové, občas. Někdo. Japonci? Ne. Československo přicházelo s absolutně unikátníma technologiemi. Absolutně. Jeden příkladám, dám, taky často zmiňuji, elektromobilita. Když vynechám ty úplně prvopočátky, křížíka tak, tak potom tady byl Čechoslovák Josef Sousedík. A ten za první republiky jezdil hybridním elektromobilem hmm. s dojezdem přes 100 kilometrů. Normálně jsou fotky, dokumentace, všechno je. No a dneska nám po 100 letech Prodávají naší vlastní technologii, československou, starou technologii, <laughs> 100 let starou technologii, námi vymyšlenou, předraženou a ještě zideologizovanou. No, to je jenom čistě jeden příklad, ale díky té participaci občanů jsem si v tomhle víc než jistý, že tady je pod dekou mnoho dalších technologických řešení, které jenom čekají na správnou dobu svého uplatnění. A ta doba jim zatím nenahrávala, ale věřím, že i to se začne měnit. A to určitě zahrneš do své vize? Jo, rád. Jo. <laughs> Velice inspirativní tady s tebou povídání a děláme, když ty kamery tady nejsou, že to bylo spíš tak pro tebe tady, tak to, když tak tam nepouštějí. To my rádi pustíme. Ne. Děkuji moc za všechno, za, mě taky za děkujeme. pozvání. Za, a děkujeme ti za tvoji odvahu, za to, že, že nesiš svoji kůži na trh a že se nebojíš. To je jako v dnešní době nutnost. Jo. To, já si na tom nějak... Jak to říct? Já si, si na tom nějak nevíc. jako... <laughs> nedělá, mi to, ne, nedělá mi to dobře. Ale když pak slyším, co třeba řekl dva dny zpátky minister zdravotnictví, víš, To už fakt je neuvěřitelné. To je fakt neuvěřitelné. On třikrát řekne, že uh, garantuje všechno kolem vakcín a že ty vakcíny jsou jako tohle. A pak předevčírem řekne, odpovědnost nesou výrobci, ne. Jo, a to fakt se z nás dělá blázny, jako. To je neuvěřitelné. A je to pak i nebezpečný pro to politický klima, společenský klima. A tím už končíme, protože tohle je fakt nebezpečný. Pro ně. já jim nechci vyhrožovat, ale jako, když se člověk empaticky podívá na tu situaci, jako to je, podle mě, abych odhaldoval třeba 3, miliony lidí, už tuší, co se tady jako děje. Sleduju věci z Německa, Spojených států, Kanady, Austrálie. A jejich vlastní ministr brutálně lže. Opakovaně, jako říká, já garantu. Pak ještě jsem viděl dokonce dopisy, kde on říká, garantuju, že ty vakcíny můžete dávat dětem a všechno je v pořádku. No a pak už se něco, a on řekne, ne, za to můžou výrobci. No pane ministře, ne, že jo. Samozřejmě okay. za to nesete odpovědnost. Asi ty problémy už no. jsou ve vysokých kruzích. Ano, ano. Umrtí a podobně. Ano. Může to tak... Být. Zdravotní problémy a... Může a to tak být a demokracie je o to, aby prostě jsme se tady o těch věcech bavili, i když máme jiný názor, aby jsme se vraceli k sobě a aby jsme se o těch věcech bavili. A kdokoliv je proti tomu, tak je to špatný, že jo? To je prostě divný, zvláštní. No, tak moc děkuji. My tobě děkujeme. Tak buď zdrav, plný síly děkuji. a věřím, že ti lidi budou dál podporovat. Bez podpory tebe, kdyby tě nepodporovali, tak ani nemůžeš fungovat, takže... Je to o vzájemné energie. a jako čím víc dostáváme ohlasů a, podpory a, a teď jsme udělali třeba tu stříbrnou minci Komenskýho jako test vlastně, jako test participace lidí. Tak to beru jako zodpovědnost, mm -hmm. že vlastně musí, bych chtěl tu energii o to víc vracet zpátky. Proto třeba ty nové pořady nebo. Moc se na pro republiku. A my se tě zase pozveme, prosím. Mí se krásně. Děkuju. Díky je. moc a mávám. Mějte se krásně všichni.